čele je šnek. Áno. Místo popelníku. Jo. Šnek. Áno. A ešte do externí nádoby. To sa to popelníku. A to je teda na hnedé uhlí hořech 2 plus paletky, tak. Buď jedno nebo druhé. Certifikát je na obě dvě paliva, takže dotace je tam 75%. Ano. Jo. Na výrobním štítku kotle jsou doporučené dvě paliva, hnedé uhlí a dřevní paletky.